Ahoj, já jsem Krtek, dnes je čtvrtek a toto je začátek druhého dílu renovace kazetového magnetofonu Sony SM261. Asi bude nějaký sestřih, protože nechci tím zabít zase celou půl hodinu tím rozděláváním. Dvířka jsou pryč. Ten na věci u našeč se minule netočil asi z toho důvodu, že tady je to kyvný ozubený kolečko, který se přichýlí buď to sem nebo sem a ono je takový zatuhlý, tak asi zůstalo někde v prostředku nebo místo tohohle pohánělo tohle kolečko. Ale jinak motor je asi funkční, podle mě. Protože když jsem to zkoušel před těma 4 rokama, tak to běželo, jenom se nesmělo zapnout přivíjení zpět, protože jinak se to kolečko nevrátilo zpátky. To je ale hezký, setrvačník, masivní a těžký, tak jak má být správně. Tady jsou 2 plastové kroužky. A tady byl... Jo, tady je taky. Takže 3 plastové kroužky. Nestratit. Já jsem to mohl napřed všechno odpojit, že? Udělám to jak ti Číňani, ustřihnu to nůžkama. Jsou celý dráty z mechaniky. Tady je plastová podložka. To je to přivíjecí kolečko. Teďka do toho rýpnu, jestli se to rozpadá. Alebo to vydrží ještě nějakou dobu. Vypadá to, že to není to rozpadací zatím. Ještě ho nebudu muset vyrábět nový. Jak se vám líbí mechanika? Teď přijde na řadu čištění. Všechno, co je orezlý, přijde vyčistit. Pak to přijde nějak ošetřit, nevím jak. Lakovat to asi nebudu. Asi to nějak ponikluju nebo něco takového. To bude nejvhodnější pokovení asi. Regulátor otáček. Ten čip je takový zajímavý, ani nevím, co je to za fabriku. Vy jste si mysleli, že nebudou rozebírat motorky, že jo? Žádný takový. Říkal jsem, že to budou rozebírat na subatomární částice.
Tak toto je ten, jak se nechtěl točit. Půjde sundat, nepůjde. Tak to jsme skončili. Já bych ho chtěl jako namazat, protože sice je to převíjecí motorek. O tom zase tak nezáleží, ale víte co. Jednou za 40 let by se to mohlo namazat. A ono to půjde. Všechno jde, když se chce. Buď to jde spravit, anebo to jde pokazit. Ale jde to. No, včera byl stream, no. Vyrazila nárazníky, hele. Kdy končí stream, nevím. Pak bych uklidil, no. Hele, ale reálnejch, jako ne, že někdo půjde a koupí tady 500 sledující. To s váma takovou hru nehraju. Nejde to. A ještě mi do toho kecám, pedák. No, vidíš, že to jde. Tak je tam čelní komutátor, to je hezký. Ani není setej, to jo. Teda ty sběrače, nebo jak se tomu jmenuje. Jak se tomu říká. Ani to není sedřený. Namazat a složit. To budem dělat. Jo. To je rezavý, proto to rozdělávám. Tak silikonovou tady tu sundáme. No tyjo, já už jsem myslel, že jsem vám zprostě lhal minule, že je to polský, že to jsou polský motorky a oni to jsou fakt polský motorky. Z roku 88. Tak vidíte. Jo, to je jenom povrchová res. To není jak to 50 let starý čerpadlo, co jsem nedávno renovoval. Čerpadlo Sigma z domácí vodárny, tyjo. To si asi dovedete představit, jak to bylo rezavý. To jsem mohl taky natočit. Renovací čerpadla. Ale ještě to není hotový. Čekám půl roku, až mi stvrdne kit. Protože jsem tam co si svařoval a já svaruju jak drátěnka, tak jsem to musel zakytovat, aby to nevypadalo tak příšerně. Svoju první svářečku jsem si koupil před půl rokem. Předtím jsem svařoval tatovým zablokovaným motorem. Jednou za 5 let něco. Tak, počmáráme tady tímhle. Myslím si, že by to mohlo stačit, aj když to bude v pokojových podmínkách, tak proč by to rozhavilo. Pokud z toho něco vyteče, aj. Tak teče to nebo ne? No, konečně. Počmárám to fixou a hotovo. To bude stejně ve vnitřku v tom plášti, takže to zase nemusí být úplně výstavní. Takhle to vypadá po uschnutí, takový skoro načerněný. Velmi pěkný. Namažeme. Tady to teda moc načerněný není, no.
Je to takový. Tady už se mi podařilo ohnout ty kartáčky. Vůbec nejsou sedřený, to se divím. Většinou to bývá úplně sedřený. Někdo si na tom kazeťáku pustil pár kazet a na 30 let ho strčil někde do sklepa, pak ho vyhodil. Lidi už nejsou schopní ani opotřebovat kazeťák pořádně, to je hrozný dneska. Jo, ještě to. Ještě to vygumuju, ať je to hezký čerstvý. Ať ten motorek nemusím roztáčet ručně. Přečistíme ještě naposledy. Vložíme rotor do toho. Přiložíme zadní část. Tady to srovnám. Jo, tady jsem to nevygumoval. No, to moc nejde. No, nechce se točit, jo. Nebo máme by to baterku. To je baterka ze zvonku. Zvonek na 12 V. Sice je vybitá, ale... Jo! Ale motorek se točí. Otočíme polaritu a motorek se netočí. Možná kdybych to neměl zkratovaný těma kondenzátorama, by to šlo líp. No, netočí se. Tyjo, jestli ho musím rozjíždět ručně, tak... To můžu dát rovnou motor ze sekačky. Ty vole. To jsou motory. Minimálně opotřebovaný. A to má problém se rozjet. Tak já jsem ten motorek opravil a víte jak? Ten rotor měl hroznou axiální vůli, tak jsem ji vymezil silonovýma kroužkama a teď už se nestává, že by se to nechtělo rozjet. Ono se to vytáhlo vždycky ven, pak ty kartáčky neměly dostatečný přítlak a nechtělo se to rozjet. Tak super, můžu tam nechat originál. Například směrovat také atmosférické řeky. Jo? Existuje... To jsou proudy vzduchu, jako jo, atmosférické.
Ty jo, takhle zářivě čistý to nebylo ani, když to bylo nový asi. A rovnou ho demagnetizujeme. Tak. Tak šroubky jsou čistý jak slovo boží. Nemusím kupovat nový, super. Ušetřím 5 korun. No, měl to být polomat, ale dobrý, no. Tak, takhle vypadá základová deska před niklováním. Dobře si to zapamatujte, protože kdo ví, jak to bude vypadat potom. Ponoříme do odmašťovača. Co to tam nevleze? Ponoříme do destilky do jedné, potom do druhé a nakonec do niklovacího roztoku. Tady toto je teploměr, kdybyste to nepoznali. Vypadá to nadějně. Hezky to bublá. To bude pošušňáníčko. Teplota správná akorát. To je druhý účet, který jsem vytvořil. Jak oba dva účty budou smazány. A máme krásně poniklovaný kus kazeťáku. Ještě jsem si koupil tu novou niklovací lhazeň, protože jsem měl takovou starou zakalenou a
to nikdy nebylo možný poniklovat ocel. Poniklovala jsem s tím mosas nebo měď, ale ocel nikdy. To vždycky jenom splekatilo, zmatnilo a zrezavilo. Jsem s tím nikloval i hrod na trfopoječku. Bylo to hezky bílý, ale životnost to neprodloužilo. Teda, takže k ničemu. Tak. A co šroubky, dobrý? Šroubky vypadají taky pěkně. Nevím teda, jestli jsou poniklovaný, ale jsou hezký. Tak to můžeme jít normálně skládat mechaniku. Tímhle deštelovat kolmost toho motorku. Takže to tam je na gumách. Zajímavý. Nezapomenu na kroužky. Stylonový. Když teď nevím, jestli tam byly nebo nebyly. Do hajzdu. Musím se podívat na video. No, to je ono. Tady taky krážek. Čepička. A bude to. Tady máme odlitek.
Tam, kde najdete odlitek, tak to je špičkový zařízení. To by mě zajímalo, proč u těch spínačů je černý jenom konec. Když je to přece stříbrný celý. Ne? A je to tak u všech. No, ale drenout to z toho nebudu. Zkouška převíjení. Jo, to by šlo. Tak to vypadá, že to bude fungovat. Dobrý. Už tam jenom strčím ty hlavy a připájím dráty a bude to hotový. S kladkou jsem nic nedělal, jenom jsem ji ošetřil. Jenom jsem ji ošetřil regumem. Stejně nemám novou, takže co? Kdo má dávat 200 za novou? Tam je taková netypická, taková jádro je z mosazy nebo z bronzu a z hliníku. A kdo ví, jaký to má rozměry ještě. Třeba bude dobrá. Teď bílej a černej na elektromagnet číslo 3. Už bude doufám jenom jeden díl. Nechci z toho dělat tisícidílnej seriál. Nejsou Wintergatan. Tak. Hezký, ne? Koupil jsem správně, jenom nesmím pořád zahazovat. Kurva. A špatně z toho jenom kolmost motorku možná. No, určitě. Tak mechanika je hotová. Seřizování a zkoušení bude v příštím díle. Až to bude všechno dohromady zapojený. Je to příliš sofistikovaný, než abych to zkoušel takhle odpojený na stole tady. Tak zatím čau.